Podrobu se, jestli to mám Jo, no, dobře, no. Budeme honit čas. Úplně je teda pravdou, že on to sice má svůj čas, jo, ale jako upřímně, že je to zase postavený na tom, že je to teda fakt pomalý mimo čas. Takže v každém případě tamhle, ten pohled na telefon vyčítavý byl dobrý, ale pak se musí zastavit a musí se podívat do těch diváků, úplně se zastavit. Já mám v těch znělkách se taky vždycky úplně zastavit. Tam se 3 vteřiny neděje, ale vůbec nic. Jo, já bych tady opravdu to zpomalil. Dobře. A tamhle to musí být výčitka jak hrom. Už proto, aby my, když se rozejdeš, tak aby jsme jakoby stihli vypnout telefon a věnovali se dveřem, jako jo. Pozdějš. Jo. Aby to bylo delší, tam to bylo taky jako opravdu šup, a bylo to moc rychlý. Jo, tak pojďme, no. Teď mi ještě není jasný úplně tam ty poslední dveře. Ano, jasně, štrachák. Jak to tam je? To je dobře, tak to zahrajeme tady. Já bych to klidně normálně zahrál vlastně jako... Počkej mě, ukáž. No, tady, no, tohle je... Dveře, jo, promiň, to je moje. Stop, jo. 4. Dveře. 4. Telefon. 6. Layout. Zdravím vás z kamerních varů z tohoto jedinečného lázeňského města a tak dále. A bude nějaký povídání úvodní. Protože tvůrci filmu tady bohužel nejsou přítomní, tak cenu převezme druhý tajemník švédské ambasády, pan Jan Šábek.
velká postava českého dokumentu, paní režisérka Olga Sommerová. Mladé fronty dnes je to, jo? Je to na podlesk? Je? No, může to být na podlesk. Museli se tam někdo vidět. Teď bych rád pozval na jeviště prezidenta Mezinárodního institutu Harvard, pana Jiřího Bartošku. Thank you for sharing it. It's a real joy to be here. Thank you.